I letos vám budeme detailněji představovat jednotlivé koně a žokeje, kteří se představí ve Velké Pardubické. Začínáme u desetiletého ryzáka, který se jmenuje Talent. Jeho domovem je Vápený Podol. Trenérkou Hana Kabelková ve své kariéře vydělal téměř 1,5 milionu korun. Hana Kabelková je nejenom trenérka, ale zároveň i majitelka tohoto koně.